Osobní vlak číslo 4825 linky S4 společnosti České dráhy ze směru Náměšť nad Oslavou, který dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 5 hodin 28 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4866 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod odjede ze druhé koleje. Pravidelný odjezd 5 hodin 28 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách, zastávky Malý Beranov, Jihlava pod Nízl, Přítež Úhlavy a Kamenná projíždí.